ten zápas předtím jsem neměl úplně ideální formu, tak prostě z toho to vyplynulo, že jsem začal na lavičce. Jaro 2003. Slavia hraje doma s Teplicemi o to, kdo bude prohánět Spartu. A nikdo se na zápas netěší více než Štěpán Vachoušek. Bývalý hráč žlutomodrých ale prožívá zklamání. Kouč Miroslav Beránek totiž nejdražší posilu v dějinách klubu kvůli slabší formě nechává jenom na lavičce. Na hřiště posílá Vachouška až ve druhém poločase za stavu 1-1. Psychologický tah funguje dokonale. Slavistický Žolík už po necelých 10 minutách dává zlomový gól na 2-1. Sešívaní nakonec vítězí 3-1 a pro Vachouška to od dalšího utkání znamená trvalý návrat do základní sestavy. To bylo pro mě strašně těžké utkání, protože jsem tady vyrůstal v Teplicích, byl jsem tady vychovávaný a pak najednou jsem úplně na druhé straně, tak to nebyl určitě lehký zápas. Dozvěděl jsem se to v tom týdnu před tím zápasem a samozřejmě jsem nadšený nebyl. Myslím si, že jsem byl naštvaný a o to víc mě to motivovalo k tomu, abych prostě ukázal, že na to hřiště patřím a tak se to potvrdilo i tím gólem. Tak hlavně první moment byl to, že to bude takový zadosti učení, že mě trenér nechal vůbec sedět. Ale za druhý, nebo teď už vím, že prostě když ten hráč nemá formu, tak na to hřiště nepatří a trenér se rozhodl tak, jak se rozhodl a ve finále se rozhodl správně, protože mě to motivovalo a de facto jsem rozhodl to utkání.